Já jsem prasátka Slanina. Tohle je můj bratříček Dublin. A maminka Stalina, výbušnina! A tatínek Hovnislav. Prasátko Slanina. Falešný Santa. Rodinka. Kdo tam bude první, vyhrál 100. Zavodíme litr, jedem! Vyhrála jsem borci a borky na válce. Ne, to ale není fér. No, to teda není. Pošlu ti to na účet. Nedám, Slanino. Já taky ne. Dám ti 2 kila. Dej to tam, Dublíne, dělej. A nakonec já, borci, uhou. Nazdar Trůbovi, vezmu tady kdo pisí. Jo. Dej to Santovi, jo, prosím. Dokonce bude mít i zpoždění, jsem slyšela. Prej 2 hodiny. Jo, to je Česká pošta, ta vám nedojde normálně ani za týden, ale jsou Vánoce, takže vám to možná přijde docela včas. Slanino, Dubline. Jedeme pro vánoční palmu. Kamže to jedeme? Do výbušniny. Takže do Ostravské uličky. Jolando, 1 palmu. To ale nemáme. 1 palmu říkám. Ale my to fakt nemáme. Jestli mě nepřestanete obtěžovat, zavolám policii na vás. Tak co chcete? Vánoční palmu chceme. Tak to jdeme tamhle. Tady jsou malé palmy. Chtělo by to větší palmy. Tak tady máme ještě palmy. Ty jsou moc velké. Přesně, Hovnislave, že jo, jsou velký. Tahle palma se jmenuje Jolanda. Tuhle vezmeme, jo? Stojí 2 miliony. Tak chcete hotově nebo kartou? Minotaure, pojď sem. Mám to vyrvat, nebo co? Tak pojďte za mnou, prasata. My jdem, Minotaure. Co to je za brouka tohleto? Tam to nenarvem. Já tu nesu ve vlastních rukách, vidíš ten bicák? My zatím nasedáme do našeho lamba, takže se měj Hovnislave doma. Pošlu vám to na účet a kdy mi ten strom. Takže já ho donesu domů za 20 minut doma. Tak my jdeme, Hovnislave. Mějte se. Já si to rozmyslel. Kde se fláká Hovnislav? Dej mu potom přes zubu, máme, protože on se fláká. Co to je? Hurá! Co se flákáš? Stávej, nebo seš nula? Já si tě dám s volskýma okama, jo. A mi tak ho vypleskej teda, jo? Cože, ty mě chceš vypleskat? Přece víš, že jsem ten silnější. Musela jsem ho zkrátit o půlku kmenu, prostě proč zbral tak velký? Mně přišel dobré jako, že jo, děcko? Děti začaly zdobit stromeček. Něco Slanina tady dala máme. nějaký bílý řetěz. Dublin Delta. Baňka. Kůly. Stalina dala tady k tyhle světýlka. A Hovnislav dal tady k tenhle šurikén. Šurikén. Wow. Ty se z toho odflápkl, Hovnislave. Jsi fakt nevychovaný. Jdem si zaspívat. Jo, jdeme, Slanino. Kolida, Štěpáne, co to neseš ve čbáně, nesu koledu. Uklou jsem s ní na ledu, psi se na mě zběhli, koledu mi snědli. Jo! To byla pěkná koleda, se mi líbila. Jo! Už sklapni, haranti, pojďte už spát. Jo! Dáme mu teď gambáče a šušněnku. Kde se jak spawnul ten komín? Prostě ten tady nebyl, co to jako je? Vysvětli mi to, nějaký čáry máry prostě. Santa si tady přičaroval, protože neměl kudy vejít. Jo. Tak už pojďte spát, haranti, jdeme. Tady, tudy.
Dělej. Už se těším, jak dostanu moji Barbie panenku. To nedostaneš. Co jsi řekla, Salido? Chceš dostat přes zubu, jako? Já dostanu Barbie panenku. Já chci dostat hamburger s 10násobnou porcí masa. Typický žrout tohleto. Zase 10násobek, že? No, jsi jenom hloupé sily. No, jdeme. Dobrý, budeme je zmlátit dneska večer? Jo, jdeme. Hej, Debline, ty spíš? Vstávej, jdeme je zmlátit, dělej. Tyhle, co to slyším? Co to je? Doufám, že nespadne střecha. Rozlobit děti už máme, takže jí tam teďka tu Barbie panenku nedám. Možná bych si měl dát -2 porcí, jinak nevím. Pomoc, hrozný! To není možný. Ty je gambáč! A taky šušněnka. Dáme si šušněnku i gambáče. Tyhle, ten gambáč je dobrý. Dubline, nemá být potichu náhodou ten Santa. Nazdar děcka, co chcete, jak se jmenuješ? Já se jmenuju Slanina. A kdo je ten malý pohledný muž, tohleto? To je Dublin. Zařivý Dubline. Hovnislave, sundej tu maškaru. Já vím, že to se chce. Kdo je Hovnislav? Hovnislave, sundej to. Já nejsem žádný Hovnislav, jo? Ale všichni to ví, že seš. Hovnislave, prostě to sundej. Já tu fakt nejsem, prostě, jo? Pokud mi nevěříš, tak já prostě jdu zdar. Prostě jsi mi neměla říkat, že jsem fake Santa. Zdar prostě, nezajímáš mě. To je ta Barbína, jo? Bez tak to je Barbína. Není. Prosím, dej mi, dělej, prosím. Dám ti do sladiny, takže mi to dej. Dělej, tu Barbínu. Dej mi. Zdar, bylo mi ctí, Hovnislavy. Zdar. Zarec. Mějte se. Sakra, ona na to přišla, co budu dělat, Jak to řeknu Stalině? Zdar, tak ti vypleská za to, že jsme na to přišli. Jo, jdeme spát. My tě ukřižujem. Jo, to bude zábava. Já už bych se tam neprocpal, takže zdar. I nečum jak cikám. Chceš cikánskou férovku? Tak zítra. Zdar. Stávat a cvičit, bobci. Jdeme na to. Jsou tady dárky. Mami, Hovnislav se prozradil. Prostě on teď přišel jako Santa a myslel si, že ho neodhalíme. Jo. Platět. Jste? Já chtěla Barbie panenku.